O tom, že Bystřické muzeum slaví své narozeniny, jsme vás informovali v rozhovoru s Vladimírem Cisárem. Jak konkrétně ale oslavy vypadají? Pojďte se společně se mnou podívat. Muzeum slavilo dlouhé 4 dny. Nechyběl koncert žáků základní umělecké školy, tvořivé dílny pro děti či výstava Průřez depozitářem a neb sbírky získané od lidí. Bezesporu nejvýznamnějším uměleckým počinem oslav bylo otevření výstavy Po čtvrté spolu. Před několika lety, vypadalo by to asi před 4, ale už je to více let, jsme se rozhodli, vzhledem k tomu, že máme obrovské množství výtvarníků a velmi šikovných lidí, nejenom v Bystřici, ale v blízkém okolí, že je soustředíme a uděláme společnou výstavu. Takže výstava se jmenovala Poprvé spolu, dneska je to Po čtvrté spolu. Výstava uvádí díla hned 18 umělců všech generací, muže i ženy. Expozice v půdní galerii zahrnuje nejrůznější výtvarné techniky, jako je akryl či olej. K vidění jsou však také plastiky a tepané šperky. Jako celek navazuje nová expozice na tradici krajinářů z konce 19. století. Z mladé generace výrazně zaujal Libor Antl. Ten se specializuje na časově nesmírně náročnou techniku. Jakoby namaluje obraz, ale snažím se u toho minimálně používat vlastně štětec nebo skoro vůbec. Takže se jedná spíš o to, že celý obraz je vytvořen buď ze skvrn nebo ze struktury barevné bílé barvy, třeba dejme tomu s kombinací s černou. Takže to vlastně vzniká tím, že se skládají prostě různě velké barevné kapky, anebo jde u této techniky použít dejme tomu ještě jehla nebo třeba jenom ruce. Takže vlastně je to jakoby bezdotyková tvorba. Obdiv všech však sklízel především Leoš Boček, který přípravě výstavy věnoval obrovské úsilí a energii, a to i přesto, že se vzpamatovává z vážné a těžké nemoci. Leoš na výstavě ocenil především umělecké propojení generací. Jeho nejnovější kresby jsou v půdní galerii také k vidění. Jsem strašně rád to, že furt něco nového a mladí, a to je přece výborný, že už starý a mladí to bezmají. Všichni umělci dostali jednoduchý úkol. Starší věc a něco nového. Divák tak má jedinečnou možnost posoudit, zda výtvarník objevuje a hledá, či zůstal věrný své klasické tvorbě. I přes intenzivní snahu a množství vystavených děl v muzeu řada technik a autorů chybí. Nabízí se tak otázka, zda se rýsuje i Po páté spolu. Slibuji, že určitě tu budou i fotografie, věřím, že tu bude podstatně více plastik a myslím si aj sklo. Sklo je nádherné v těchto prostorách. Atmosféru slavnostního odpoledne doladilo smyčcové kvarteto Kapela Allegra. Večer pak oslava pokračovala koncertem místní kapely Kroky.